Tak já vám teda představím, jakým způsobem teda histolog vnímá vlastně jednotlivé tkáně, orgány a popíšu vám to na určitých procesech, které si myslím, že jsou asi každému z nás blízké. Obecně ta histologie se v podstatě zabývá tím, jak ty orgány vypadají nejenom pod mikroskopem, jakou mají, ale hlavně strukturu, což se potom odráží i v té funkci, takže ono jedno souvisí s druhým. Takže vám tady představím pár tady orgánů, které a jejich funkci a to, jak to vypadá tady v mikroskopu. Ale předtím, než se na to vrhnu, tak vám ještě ve zkratce představím, jak vůbec ty preparáty vznikají, jaká práce zatím je, jak dlouho to trvá. A mám tady pro vás tady připraveno kratičké video jenom pro představu, co čeká vlastně toho histologa předtím, než se podívá do toho mikroskopu. Zabývá pouze výukou, ale ještě vám ukážu, jakým způsobem připravujeme různé tkáňové vzorky, takže mě nasledujte tady do přípravny. U nás se dozvíte, jakým způsobem se vytváří vzorky tkání a orgánů. Tady mám konkrétní příklad některých orgánů. A tyto vzorky následně musíme rozdělit na menší části, takže tady vám jenom ukážu, jakým způsobem to vypadá. Vzorky, které jsou uloženy ve formalínu, což je fixační roztok, který zabraňuje v podstatě rozkládání tkání, tak právě v tomto roztoku jsou uchovávány tkáně. A takovéto malé kousky tkání jsou ještě dále rozděleny na menší části. Takže takhle jenom ve zkratce k tomu, co tady probíhá během přípravy toho preparátu, které jednotlivé kroky se týkají tedy té přípravy tkání nebo případně orgánů. A já, abych vám maličko přiblížila tady tu histologii, tak si projdeme klasickým ránem, který každý z nás asi prožívá denodenně během pracovního týdne. Ale trošku to ozvláštníme tím, jak by to mohl vidět histolog. Prvním krokem samozřejmě asi každý z nás ho musí absolvovat je ranní vstávání. Ovšem to ranní vstávání není úplně proces, kdy vás můžou, jak to řečeno, do vody hodit, abyste se najednou probudili. A samozřejmě to tělo se postupně připravuje během té noci na to vstávání, kdy začne produkovat určité hormony. Takovým klasickým nejčastějším hormonem, který je potřeba právě pro to nastavení toho organismu, aby se dostalo z toho klidového stádia, kdy asi všichni víte, že během spánku se snižuje srdeční tep, snižuje se krevní tlak, zpomaluje se dýchání, i metabolické funkce jsou lehce utlumeny, ale v průběhu právě té noci dochází k tomu, že se to tělo postupně začíná připravovat tedy na to, že jakmile se probudí, tak je potřeba mít zvýšený krevní tlak, je potřeba okamžitě se začít pohybovat, je potřeba začít dýchat, aby prostě to tělo fungovalo jako když ho strčíte do zásuvky, jednoduše řečeno. K tomuhle slouží vyplavování kortizolu. A kortizol se vyplavuje v nadledvinách. Já si tady otevřu náš elektronický atlas a budu vám tady prezentovat jednotlivé druhy orgánů, tak jak je vidíme tady pod mikroskopem. A kortizol se vyplavuje v nadledvině. Nadledvina se opravdu jmenuje podle toho, že se nachází nad ledvinami. A je to endokrinní orgán, který má na svém povrchu pouzdro. A to pouzdro je z hustého kolagenního, pardon, teď jsem se přepla špatně. To pouzdro je z hustého kolagenního vaziva a pod ním už se nachází ta samotná tkáň, která obsahuje ty endokrinní buňky. Když se podíváme na ty endokrinní buňky, které produkují tady hormony, tak můžeme si všimnout, že je tady několik druhů těch buněk. A ty, které se nacházejí těsně právě pod tím pouzdrem z toho kolagenního vaziva, tak mají takové specifické uspořádání. Oni totiž
V té kůře nad ledviny se nacházejí tři části a podle toho, jak jsou ty buňky uspořádány, tak je tam vidět právě jakoby i, nebo se dá rozlišit ta daná vrstva. Takže v té první části jsou uspořádány do klubíček, proto se jim latinsky také říká, nebo latinsky se té vrstvě říká jako zóna glomeruloza, protože glomerulus znamená klubíčko. A pak dále ty buňky jsou uspořádány paralelně do takových sloupců, já vám to asi tady, to je lépe vidět, do takových podélných trámců. A poslední, to je zóna fasciculata, a poslední vrstvou je zóna reticularis, kdy rete znamená síť latinsky a ty buňky jsou tam uspořádány právě do podoby sítě. Tak, doktorko, poprosit, abyste spustila prezentaci. Já ji mám spuštěnou. Ale my ji nevidíme. Ježiš, tak to se to... No. Tak to se omlouvám, hned to vyřeším. Pardon, ne, ještě jednou. Teď už vidíte moji prezentaci? Je tam. A teď vidím... Teď i to přepnutí bylo v pořádku? Já si myslím, že ano. Já to rozhodně na obrazovce mám. Mm-hmm. Moc krát děkuji za upozornění. A já teda budu pokračovat dál. Nebo respektive takhle, začnu od začátku, jestliže jste neviděli tady tu první část. Nacházíme se tady v nadledvině. Takže tady jenom na tom malém zvětšení, jak vypadá nadledvina tady v mikroskopu. A na povrchu je tedy pouzdro z hustého kolagenního vaziva, což je tady tahle vrstvička. Tak to je právě to husté kolagenní vazivo. A pod ním se nachází tedy ty jednotlivé endokrinní buňky. A ty endokrinní buňky mají různé uspořádání. Tady je právě vidět, jak jsou uspořádány do těch klubíček. A ta klubíčka právě obsahují buňky, které produkují aldosteron například. A v další části, kde jsou trámcovitě uspořádány ty buňky, tedy v zóně fasciculatě, tak to jsou tady tyto buňky. A pak tou poslední zónou je tedy zóna reticularis, kde jsou ty buňky do prostorové sítě. Ta zóna fasciculata, to je právě ta zóna, která nás zajímá, protože ta obsahuje buňky produkující kortizol. A když se na ty buňky podíváte, tak si můžete všimnout, že jsou poměrně světlé, protože tam se nevychytává tolik ta barva, takže tím pádem právě v tom preparátu je pozorujeme takto světlé. A ta světlá cytoplazma je dána tím, že je vyplněná poměrně velkým množstvím tukových kapének. Ty tukové kapenky slouží k tomu, že vlastně jsou takzvané stavební kameny pro to, aby se vytvářel kortizol. Protože kortizol je steroidní hormon a steroidní znamená, že je to hormon, který je tukové povahy. Takže aby si ta buňka mohla vytvářet ty steroidy, tak tomu samozřejmě potřebuje nějaké ty stavební kameny. A z tohohle důvodu je potřeba je mít uvnitř té cytoplazmy. A díky tomu, že vlastně ten tuk je vyplavován během přípravy toho preparátu, kdy prochází právě těmi alkoholovými řadami, tak ten alkohol rozředí, vyplaví ten tuk a tím pádem ho nevidíme v tom vzorku a proto je i taky světlejší ten vzorek, protože na oko v uvozovkách nic neobsahuje. Takže tohle je zase ten typický příklad toho, že jak vypadá strukturně ta buňka v tom mikroskopu, tak to často souvisí s tou funkcí. Takže právě i tady ty buňky v zóně fasciculata jsou typickým příkladem toho, že ty tukové kapenky, které slouží vlastně k produkci toho kortizolu, musí mít nějaký odraz na té morfologii, na té struktuře. Takže když se nám podařilo teda úspěšně vstanhout, když se nám vyplavilo dostatečné množství kortizolu, tak dalším krokem nejsme úplně teda králicí z klobouku, že bychom tady dávali, že bychom hned po vstávání šli cvičit, ale většinou, když už si chceme zacvičit, tak většinou se musíme ještě nejprve zastavit na toaletě. A přestože jsem říkala, že vlastně to tělo během toho spánku je samozřejmě v tom klidovém režimu, dochází tam k regeneraci a tak dále, k utlumení i těch jednotlivých procesů v těle, tak ty ledviny se sice utlumí, ale pořád tam probíhá nějaká činnost. A
Mimo to, že vlastně ledviny jsou nejčastěji spojovány samozřejmě s vylučováním moči, tak se velmi významně podílí i na regulaci dalších procesů. Konkrétně se jedná o metabolismus vody, takže dokáže určitým způsobem regulovat množství té vyprodukované moči, která je samozřejmě z největší části tvořena vodou, takže podle toho, kolik té moči se vyloučí, tolik vlastně vody se odstraní z toho organismu, což také souvisí i s krevním tlakem, protože množství vody je, nebo ta voda je samozřejmě velkou významnou součástí krve, takže jednoduše řečeno množství krve, když máte velké množství krve, budete mít vyšší tlak, ale to je opravdu jednoduše řečeno. Taky ta moč může obsahovat určité minerály, kterých se to tělo může zbavovat, anebo naopak neobsahuje takové množství minerálů, protože to tělo je potřebuje. Typickým příkladem jsou třeba sodné jonty, které jsou potřeba pro tvorbu nervového vzruchu. Také se tam dá hospodařit s vápenatými jonty, které jsou potřeba samozřejmě pro tvorbu kostí. Dokáže regulovat i výdej hořečnatých jontů. Takže nejenom vlastně jakoby vylučování těch nepotřebných látek, které tomu tělu vlastně k ničemu neslouží, ale dokáže vlastně regulovat i tady tu hladinu vody a případně minerálních látek a mimo jiné také může stimulovat i tvorbu červených krvinek. A jak tohle všechno vlastně vypadá v tom mikroskopu, tak to vám zase ukážu v našem elektronickém atlase. Ta ledvina, když se na ní podíváme makroskopicky znamená tedy pouhým okem, tak by se dala rozdělit na dvě části. Je to část korová a pak část dřeňová. A ta korová část obsahuje takzvaná ledviná tělízka, která jsou v podstatě nejdůležitější složkou pro tvorbu té moči. A když se na to ledvinné tělízko podíváme, tak tady máme konkrétní příklad právě toho ledvinného tělízka. Tak to ledvinné tělísko se skládá z několika částí. Jednou, která je uprostřed, která je taková asi nejvýraznější na první pohled, tak to je glomerulus. Zase je to klubíčko, podobně jako to bylo v případě té nadledviny, tak i tady se nachází klubíčko, ale tady je to klubíčko tvořeno krevními kapilárami a okolo těch kapilár se nachází podocity. Když si představíte tu stěnu té kapiláry jako tu trubičku, tak přímo okolo té trubice se nachází podocity a ty vyloženě obemykají, fakt ji objímají tu kapiláru a tady tohle spojení mám vytváří takzvanou filtrační bariéru. A ta filtrační bariéra slouží k filtraci krve, takže krev se filtruje tedy přes tyhle vrstvy podocitů a endotelových buněk nebo respektive stěny té kapiláry a tím pádem vlastně se může vytvářet ta primární moč. A ta primární moč je z největší části tvořena vodou, protože ta bez problémů se dostává přes tu filtrační bariéru a pak jsou tam z velkého množství také zastoupeny minerály, v menším množství nějaké aminokyseliny, glukóza, ale především voda a ty minerály. A ty se dostávají sem do tohoto světlého prostoru, což je takzvaný močový prostor a tam právě je filtrována ta primární moč a pokračuje dále do kanálku. Když se podíváme na jiné zorné pole, které bude obsahovat zase tu ledvinu, tak si tady můžeme všimnout, že je tady spousta takových jako kruhovitých struktur. A ty kruhovité struktury slouží právě jako kanálky, které zpětně rezorbují některé komponenty té primární moči a upravují ji pak do toho výsledné, do té definitivní moči, kterou potom vyloučíme. Proč je vlastně vůbec potřeba ale nějakým způsobem upravovat tu moč? Když si představíme, že to tělo za těch 24 hodin vyprodukuje zhruba 200 litrů té primární moči, tak asi každý si z nás dokáže spočítat, že nemáme 200 litrů tekutiny ve vlastním těle, aby jsme se mohli té tekutiny takto jednoduše zbavit. Takže proto se tam nachází ten systém kanálků, kdy ta primární moč postupně prochází těmi kanálky a v každém tom kanálku je zpětně rezorbována, tedy zpětně vstřebána nějaká komponenta. Z největší části je to samozřejmě voda, protože ta také tvoří největší procento té moči a už hned v tom prvním kanálku se rezorbuje nějakých zhruba 85% objemu té primární moči. Ale mimo to se tam právě také zpětně vstřebávají
i jiné minerály, jak už jsem zmiňovala, ty sodné jonty, draselné jonty, hořečnaté jonty a tak dále. Takže ta ledvina je právě uspořádána do toho systému ledvinných tělísek a na ně navazujících kanálků, hlavně z toho důvodu, aby se zaprvé účinně zbavila těch metabolitů, které procházejí přes tu filtrační bariéru, ale zase na druhou stranu, aby se zbytečně nezbavovala té vody, která je samozřejmě největší měrou zastoupena i v tom organismu a nějakým způsobem takhle mohla regulovat vlastně i výdej těch tekutin. Takže takhle může vypadat tedy ledvina na tom histologickém preparátu. A když už jsme se tedy dostali přes tu toaletu, tak asi všichni víme, že nejlepší je začínat nový den s úsměvem. Takže tady máte jeden z těch příkladů. A další takový ten reklamní tah, že start do nového dne znamená dobrou a vyváženou snídani. Tak předpokládám, že asi každý z nás si dává každý den tu vyváženou snídani. Nicméně, jakým způsobem to tělo z toho histologického pohledu pracuje vlastně s tou potravou. Tou první fází, kterou vlastně to jídlo musí projít, je, že se musí rozmělnit na menší části. Zaprvé asi nikdo z nás není schopen polknout rohlík naraz, protože prostě to bychom se udusili. A takže to není jenom o té velikosti, aby se to procházelo tím traktem. Ale důležitou věcí je, že vlastně to jídlo se musí dostat z toho tuhého stavu do stavu až tekutého. A první fázi je právě to rozmělnění potravy prostřednictvím zubů. A já vám ukážu, jakým způsobem tedy vypadá zub v tom preparátu. Co většinou potěší u těch histologických preparátů je, že když se konečně dostanete k preparátu, který opravdu vypadá tak, jak ho znáte, tedy že má opravdu tvar zubu, tak právě tady můžete si všimnout i vy, kdybyste dostali poprvé v životě do ruky histologický preparát, tak nejspíše byste asi uhodli, že se opravdu jedná o preparát zubu. Takže ano, opravdu takhle vypadá. Ovšem, tady tomu zubu něco chybí. A to něco je sklovina. Sklovina je vlastně ten vnější povlak, který je tedy v kontaktu s tím vnějším prostředím a ta sklovina je vlastně nejtvrdší tkáň v lidském těle. Ačkoliv byste si mohli myslet, že třeba tou nejtvrdší tkání může být kost nebo kostní tkáň, tak v té mechanické odolnosti je tedy výrazně překonává sklovina, která je ve velké míře prosycena takzvaným hydroxyapatitem. A hydroxyapatit je komplex jontů, jak už jsem o nich mluvila u té ledviny, tak můžou se tam nacházet především tedy vápenaté jonty, sodné jonty, fosfor se tam může nacházet, zase hořčík. Ten výčet je poměrně rozsáhlý a důležité je, že vlastně tady ten hydroxyapatit prosítí tu tkáň zhruba z nějakých 80% až 90%, takže ta propůjčuje vlastně tomu zubu tu mechanickou odolnost. Jenomže ta mechanická odolnost se nám úplně nehodí pro to zpracování, protože my bychom nebyli schopni díky té sklovině ten preparát zubů správně nakrájet. Vstupili bychom si ten nůž. Takže z tohle hlediska je potřeba vlastně ten zub takzvaně odvápnit. Odstranit právě ten hydroxyapatit, který je hlavně bohatý tedy na ten vápník a právě díky tomu je ten zub lépe zpracovatelný a my jsme schopni ho připravit do podoby tedy těch parafínových řezů. Takže bohužel jsme se museli zbavit skloviny, nicméně pod tou sklovinou se nachází takzvaná zubovina, nebo jinak taky dentin. A ten dentin je vytvářen pomocí odontoblastů. Odontoblasty jsou tady v téhle linii. Jsou to buňky, které mají dva výběžky, kdy jeden výběžek jde sem do zubní dřeně, takže když se to oddálíme, tak tady je zubní dřeň a ta buňka vysílá jeden výběžek tedy směrem do té zubní dřeně a druhý výběžek jde směrem tedy do té zuboviny, tedy do toho dentinu. A právě ten dlouhý výběžek, který prochází tím dentinem, tak je obalován takovou směsí zase hydroxyapatitu a kolagenních vláken a ta potom vytváří takovou typickou trubicovitou strukturu, takže tady tyhle trámečky, tenké linky, tak to jsou právě ty dentinové kanálky, kterými prochází potom to dlouhé, ten dlouhý výběžek na povrchu toho odontoblastu, který prostupuje tedy celým tím dentinem a okolo něj se vytváří ta mineralizovaná matrix. Jinak uprostřed tedy ještě jednou dřeňová dutina,
Jestliže jste poslouchali předchozí přednášku od pana docenta Suchánka, tak právě ta dřeňová dutina není zajímavá jenom histologicky, ale je také zajímavá z toho vědeckého pohledu, protože se v ní můžou nacházet kmenové buňky, které jsou dále využity v tom vědeckém výzkumu. Tady vám je úplně nebudu hledat, ale abyste si představili, jakým způsobem to tedy vypadá, tak ta dřeňová dutina je takhle lemována ze všech stran právě těmi odontoblasty. Když tedy to jídlo nějakým způsobem rozkousáme na ty menší části, tak asi byste si nedali snídaní, která by vám úplně nechutnala. To by nebyl asi úplně nejlepší start do nového dne. Ovšem, proto jste vybaveni takzvanými chuťovými pohárky, abyste se mohli to jídlo vychutnat. A ty chuťové pohárky se nachází v jazyku a ten jazyk, když byste se zase podívali na sebe v koupelně do zrcadla a vyplázne na sebe jazyk, tak si můžete všimnout, že povrch toho jazyka není úplně rovný, ale je takový jako hrbolatý. Zase, když se na chvilku přepnu tady do toho elektronického atlasu, a podíváme se na malé zvětšení toho jazyka, tak je to vidět právě i v mikroskopu, že vlastně povrch není rovný, ale je takhle zvlněný strukturami, které se nazývají jako jazykové papily. A ty jazykové papily mají na svém povrchu epitel, což je soubor buněk, který kryje ať už vnitřní nebo vnější povrchy. Takže tady tyhle jazykové papily vlastně vám ční, nebo respektive ten epitel vám ční tedy do té dutiny ústní. A v rámci právě toho epitelu, těch jazykových papil, se můžeme setkat s takovým prosvětlením. A to prosvětlení obsahuje ty chuťové pohárky. Tady to není na tomhle preparátu úplně dobře vidět, takže já vám to ukážu tady na prezentaci zpátky. Protože když máte dobře zachovaný preparát, který není nějak poškozený, tak ty chuťové pohárky vypadají na tom průřezu jako mandarinka. Tady to máte schematicky naznačeno a opravdu ty buňky jsou tam takhle naskládány jako měsíčky vlastně té mandarinky, když byste ji oloupali. A co vlastně, nebo jakým způsobem vůbec může registrovat ten chuťový pohárek chuť, tak je to vlastně dáno kombinací právě rozmělnění té potravy zuby a také tím, že tu dutinu ústní máte neustále zvlhčovanou prostřednictvím velkých slinných žláz, které jsou napojené na tu dutinu ústní. A nejenom, že vlastně ty sliny obalí potom tu potravu, která potom putuje dále do toho trávicího traktu, ale důležité je, že ona dokáže trošku jakoby naředit tu potravinu. A ta slina potom obsahuje ty jednotlivé molekuly chuti, které jsou rozpuštěné v těch slinách. A právě takhle připravená v podstatě ta molekula putuje do takzvaného porus gustatorius, což je tady takovýhle por, který přijímá právě tu tekutinu smíchanou právě s těmi molekulami té potravy. A ty jsou potom registrovány, ty jednotlivé molekuly, prostřednictvím chuťových receptorů. A ty chuťové receptory, na ně navazuje nervové zakončení. A to nervové zakončení jde až do centrálního nervového systému, konkrétně do mozkové kůry, do temenního laloku. A teprve až v té mozkové kůře se vyhodnotí, jak to vlastně chutná. Takže ne ten chuťový pohárek sám o sobě je schopen říci, je to sladké, je to slané, je to právě mandarinka, je to broskev, cokoliv. Ale ona v podstatě jenom, ty chuťové receptory v podstatě jenom přijímají ty jednotlivé molekuly, které jsou rozpuštěny tedy v těch slinách a tu informaci o tom, jaké molekuly tam jsou, předává těm nervovým zakončením a ty teprve jdou do té mozkové kůry, do toho temenního laloku a tam se kombinace těch jednotlivých molekul poskládá do té výsledné chuti. Další věc, která je ještě jenom spojená s tím jazykem, tak často, nebo jednu dobu se hodně diskutovalo o tom, že ten jazyk je rozdělen do několika zón, kdy na špičce jazyka například se registruje sladká chuť, po stranách, jestli se nepletu, kysela a tak dále, abych se přiznala, neznám přesně to rozložení. Nicméně
tady tohle rozložení bylo vyvráceno, protože se udělal poměrně jednoduchý experiment, kdy se lokálně umrtvila špička jazyka, která má registrovat právě tu sladkou chuť. A pak bylo těm pacientům, kteří měli umrtvenou tu špičku, tak se jim podávala nějaká sladká tekutina a oni stejně byli schopni vlastně poznat, že je to sladké. Takže ty jazykové papily jsou rozeseté v podstatě po celém povrchu toho jazyka. Nevypadají všechny úplně stejně, jako ještě jednou se vrátím k těm papilám, které jsem vám tady ukazovala. Můžou mít buď tvar tady takového jako hříbku, nebo můžou mít tvar dvojzubce, záleží na tom, ale každopádně v tom jejich epitelu se můžou vyskytovat i chuťové pohárky a ta informace tady potom putuje do toho centrálního nervového systému. Takže vaše mozková kůra vám řekne, jak to má chutnat, ale neřekne vám to přímo ten jazyk. Takže vychutnali jsme si snídaní a teď už to vlastně necháváme na tom trávicím traktu. A ten vlastně pokračuje v tom, co začaly ty zuby. A to přeměnu té potravy, té tuhé potravy na tu formu tekutiny. Proč je tohle potřeba? Je to dáno tím, že když si představíte, že potom v tenkém střevě probíhá z největší míry právě to střebávání těch živin, tak když si představíte, že jste jedna malá buňka, která by měla dostat třeba 20-kilový bochník síra a neměli byste vlastně jakoby žádné jakoby ruce, neměli byste to jak přijmout, než jenom svým povrchem, tak asi dost těžko se vám bude střebávat právě takhle tuhá strava. A takže proto, aby docházelo k efektivnímu střebávání těch živin, se musí ta tuhá strava přeměnit na tu tekutou. A tohle je primární cíl především žaludku. A žaludek je taková malá chemická továrna, chemická z toho pohledu, že se tam nachází hodně silná žíravina. Jedná se o kyselinu chlorovodíkovou. A ta kyselina chlorovodíková vlastně má za úkol začít v podstatě s tím trávením a ještě vlastně přeměnit tu tuhou stravu na tu tekutou. Takže v kombinaci s tou kyselinou chlorovodíkovou a stahy, tedy kontrakcí té hladké svaloviny, která se nachází na vnějším povrchu toho žaludku, se ta tuhá strava přemění na tu tekutou a pak může být dále transportována vlastně do toho tenkého střeva. Nicméně ta kyselina neslouží čistě jenom k tomu zkapalnění, ale také to souvisí s tím, že ta silná kyselina vytváří takzvané baktericidní prostředí, tedy prostředí bez bakterií, protože by vlastně ty bakterie, které by se dostaly do kontaktu s tou kyselinou, nebyly schopné přežít, protože by natrávila právě i tu stěnu té bakterie, takže to je další funkce, která souvisí s tou kyselinou. A třetí je, že ona dokáže aktivovat enzymy, trávící enzymy, které se produkují v tom žaludku. Takže není to jenom čistě v souvislosti tedy s tím zkapalněním, ale má to právě ještě dosah nebo přesah na tu jakoby sterilitu toho prostředí. Jenomže když si představíte, že máte tedy uvnitř toho žaludku kyselinu a ta kyselina je poměrně silná, dokáže vlastně jakoby rozežrat bakterie, dokáže rozežrat tkáně, tak asi není úplně jako dobrý, aby se dostala do kontaktu přímo zase s tím epitelem. Zase se tady setkáváme s tím, že se tady na povrchu nacházejí nějaké buňky, které vystýlají ten vnitřní povrch. Tak ty epitelové buňky samozřejmě by mohly být poškozeny účinky té kyseliny chlorovodíkové. Takže oni, protože nechtějí ještě zemřít takhle mladé, tak si začnou produkovat takzvaný acidorezistentní hlen. Ten tady bohužel není zachován, ale představte si, že by se tady vytvořil takový jakoby polštář hlenovitý, který v podstatě pokrývá celý ten vnitřní povrch toho žaludku. A tím pádem se ta kyselina nedostane do kontaktu s tou epitelovou výstelkou a nepoškodí. Takže právě ty epitelové buňky se dokáží chránit, aniž by museli jakoby přeskočit ten vliv té kyseliny chlorovodíkové, aby se to tělo muselo zařídit jinak, tak se ochrání právě tím produkovaným hlenem. A pod těmi
pod tím epitelem, pod tím povrchem, se nachází specifické žlázy. Tady v tomhle případě jsou to takzvané glandule gastrice proprie. A v rámci těch žláz se nachází i specifické buňky. A jsou to buď buňky parietální, což je ta buňka, na kterou jsem vám teď dala tu červenou šipku. A ta parietální buňka je právě tím producentem té kyseliny chlorovodíkové. Akorát, aby se nezabila tedy tou kyselinou chlorovodíkovou, tak ji produkuje jako vodíkové a chloridové jonty. A teprve až uvnitř toho žaludku se vlastně spojí ty dvě komponenty a dochází tak k tvorbě tedy té samotné kyseliny chlorovodíkové. Druhými buňkami, které se zde nacházejí, tak ty produkují už trávicí enzymy a ty buňky se nazývají takzvaně hlavní a produkují pepsinogen. A ten pepsinogen je aktivován uvnitř toho žaludku, takže tady, kde se nachází ta kyselina chlorovodíková, tak ta dokáže právě aktivovat trávicí enzym těch hlavních buněk. A ten pepsin, když je v aktivní podobě, tak dokáže trávit bílkoviny. Protože když bychom si měli rozdělit vlastně tu potravinu jenom na tři složky, tedy bílkoviny, sacharidy a tuky, tak i přesto, že jsou to z pohledu toho bochníku síra, který jsem říkala, a tak pořád jsou to ještě hodně velké makromolekuly, se kterými by mělo to tenké střevo docela problém. Takže proto ještě tady tyhle makromolekuly se musí natrávit na menší části, jako jsou peptidy nebo aminokyseliny. A ten trávicí enzym, ten pepsin, tak ten se právě stará o to, aby se takhle postupně nakrájely na menší části vlastně ty bílkoviny a staly se z nich peptidy. Ale tenhle proces se děje tedy vlastně až uvnitř toho žaludku. A jak jsem ještě říkala na začátku, tak když se podíváme na ten žaludek, na tom malém zvětšení, tak ta velká, poměrně velká část toho žaludku je tvořena tou hladkou svalovinou. A ta hladká svalovina právě těmi svými stahy promíchává tu potravu společně právě s tou kyselinou a vytváří tedy tu tekutou část, takzvanou tráveninu, která se potom přesouvá do trávícího traktu dále a dostáváme se do tenkého střeva. A to tenké střevo je právě tím hlavním místem, kde se vstřebávají ty jednotlivé živiny. A tady už se bavíme třeba o těch aminokyselinách, jak jsem je zmiňovala, o nějakých jednoduchých cukrech, o ještě nějakých mastných kyselinách, když rozdělíte lipidy na menší části, nějaké triacylglyceroly a tak dále. A to tenké střevo se dá rozdělit do třech částí. Tou první částí je dvanáctník, který přímo navazuje vlastně na ten žaludek a ten žaludek do něj ústí. Pak pokračuje jako lačník a poslední částí je kyčelník. Když se podíváte vlastně tady, jak máte všechny ty tři části toho tenkého střeva vedle sebe, tak je vidět, že mají určitý charakter na první pohled, který tak nějakým způsobem plní ve všech těch třech částech. Takže je ta vnitřní část, ta vnitřní povrch toho střeva je hodně zvlněný. A to zvlnění je hodně důležité právě pro to střebávání. Protože když si představíte například, že budete mít klubíčko vlny a když byste to klubíčko vlny rozmotali, tak byste, dejme tomu, pokryli plochu třeba 1 m². Ale když máte to klubíčko smotané, tak se vám vejde do ruky. Jenomže když ho rozmotáte, tak vám samozřejmě pokryje mnohem větší plochu. A stejným způsobem vlastně je sestaveno i to střevo. Takže to střevo je právě takovýmhle způsobem zvlněno, protože tady tyhle vyvýšeniny toho vnitřního povrchu slouží k tomu, že se pokryje mnohem větší plocha, než kdyby to bylo lemováno vlastně jenom jednou vrstvou, která by nevybíhala nad ten povrch. To střevo je právě takhle zvlněno ve třech podobách. Tou největší, která je makroskopicky viditelná, tak to jsou takzvané Kerkringerovy řasy, kdy vám vlastně vybíhá podslezniční vazivo směrem proti tomu povrchu a vytváří takové jako kopečky. Pak na těch Kerkringerových řasách jsou takzvané střevní klky, což už je teda mikroskopická struktura, kterou jsme schopni vidět ve světelném mikroskopu, který běžně používáme pro pozorování těch preparátů. A posledním typem jsou mikroklky. A mikroklky už je
takzvaná ultrastruktura, což znamená, že to je něco, co už nejsme schopni vidět ve světelném mikroskopu, ale museli bychom použít ještě mikroskop s větším rozlišením, což je například elektronový mikroskop, ale ten se běžně nepoužívá. Tady zase, když se podíváme přímo na konkrétní preparát, tedy toho tenkého střeva, tak tady je ta první část, tedy duodenum, nebo jinak taky dvanáctník. A ten dvanáctník, jsem říkala, že vlastně navazuje přímo na ten žaludek. Což znamená, že vlastně z toho žaludku přijímá tu kyselou natrávenou potravu v podobě tedy té tekutiny. Ale aby nedošlo vlastně k poškození té stěny toho tenkého střeva, tak je potřeba zase produkovat nějaký hlen na povrch nebo ten vnitřní povrch toho střeva. Ale protože ten vnitřní povrch střeva je kryt těmi klky, kde na povrchu těch klků, když se podíváme na to velké zvětšení, tak na povrchu klků se nacházejí jednotlivé cylindrické buňky, takzvané enterocyty, a ty enterocyty jsou specializovány právě na tu rezorpci. Takže mají na svém povrchu právě ty mikroklky, které zvětšují zase tu rezorpční plochu. A oni ty mikroklky nemají, ty enterocyty nemají úplně v plánu ještě se zabývat produkcí nějakého hlenu, aby se ochránili, protože oni jsou vyloženě specializovány na to střebávání. Takže aby toto střevo si pojistilo, že nedojde k poškození toho epitelu, tou kyselou tráveninou, tak má ve své stěně právě pod tím epitelem umístěny takzvané Brunnerovy žlázy, což jsou tady tyhle žlázy, které mají zase hodně světlou cytoplazmu a produkují hlen. Ten hlen pokrývá zase ten vnitřní povrch podobným způsobem, jako to bylo u toho žaludku, ale v případě toho tenkého střeva nedochází vlastně k tomu, že by se ten hlen produkoval těmi epitelovými buňkami, ale jsou ty žlázy umístěny vlastně až pod ten epitel a pomocí vývodu, což jsou takové trubičky, když si představíte, které vedou vlastně na ten epitel, tak tam vlastně můžou produkovat ten svůj sekret a ochránit se tak před tou kyselou tráveninou. A oni ho zneutralizují vlastně, nebo zneutralizují tu tráveninu, která potom může bez problému pokračovat těmi dalšími částmi toho tenkého střeva, jako je například tedy ten lačník, jinak taky jejunum, které tedy navazuje jakožto druhá část právě na to, na ten dvanáctník, na to duodenum. A stejně zase jako u toho duodena si můžete všimnout, že ten vnitřní povrch není hladký, ale zase je zprohýbaný, jsou tam vytvořeny právě zase ty velké řasy. Na povrchu se nachází, na povrchu těch řas se nachází střevní klky, a na povrchu těch střevních klků jsou potom ty jednotlivé enterocyty, zase v rámci toho epitelu, kdy jsou tam přítomny tady ty mikroklky. Takže ten základní stavební princip se opakuje v podstatě v průběhu celého toho tenkého střeva, ale jsou tam určité rozdíly, které nám pomáhají nám histologům právě pro tu práci té diagnostiky, aby jsme přesně věděli, na který orgán se koukáme. A oproti třeba tomu dvanáctníku se tady nesetkáváme s těmi žlázami, které by produkovaly právě ten ochranný hlen, ale už je tady přítomno jenom nějaké vazivo, které obsahuje poměrně hojné cévní zásobení, a to cévní zásobení je nutné především pro to zpětné střeba, pro tu rezorpci těch živin. Protože to, že to vlastně přijme ta buňka, tu aminokyselinu dokáže nějakým způsobem rezorbovat do té své cytoplazmy, tak si samozřejmě nemůže nechat veškeré ty živiny jenom pro sebe, ale posílá je potom právě do toho vaziva, kde se nachází nějaké cévní zásobení, například tady jsou nějaké cévy, tak právě do toho cévního zásobení jsou vstřebány ty živiny a jsou rozvedeny potom dále do toho organismu podle potřeby, jsou vlastně transportovány do mozku, třeba glukóza, nebo třeba ke kosterní svalovině, k ledvinám. Záleží na tom místě té potřeby. Takže ten stavební princip ale nicméně se neustále opakuje.
A co je ještě typické pro to tenké střevo, je, že se tady zase nachází, podobně jako v tom žaludku, silná vrstva hladké svaloviny. A ta hladká svalovina vám vytváří takzvané peristaltické pohyby, tedy pohyb vlastně toho střeva. Ale není to tak, že by se vám střevo různě stěhovalo v té břišní dutině. Ale jde spíše o to, že ona se vlastně jakoby rytmicky stahuje, ta hladká svalovina, a díky tomu se zužuje vlastně průsvit toho střeva, ten otvor, kterým prochází ta natrávená potrava, a díky tomu, že se stáhne to ta hladká svalovina, tak ono se vlastně to střevo jakoby takhle uzavře, ale tím posune tu tráveninu zase někam dál. Takže právě díky tady těmhle rytmickým kontrakcím se může ta strava pohybovat postupně celým tím tenkým střevem potom až do toho tlustého střeva, a efektivně samozřejmě rozdělená ta práce toho vstřebávání do průběhu celého toho tenkého střeva. Takže doufám, že jste teda vstřebali alespoň trochu, nejenom ty informace, ale jestli večeříte, tak doufám, že i vaše večeři, tak aspoň víte, jakým způsobem to prochází. No ale když teda jsme v tom pracovním dni a chystáme se tedy na to, že vyrazíme do práce, tak předpokládám, že ženy se mnou budou souhlasit, že je potřeba se taky trošku upravit. Tady vám jenom chci ukázat, jakým způsobem například vypadá red, protože všichni víte, že máte určitým způsobem zabarvené ty rty, a chci vám vysvětlit, jakým způsobem to funguje vlastně. Jak je možné, že máme ty rty červené? Když se podíváme na ten preparát toho rtu, na tom řezu, tak si můžete všimnout, že má takový relativně typický tvar toho rtu, a všichni, když si sáhneme na red, tak si můžeme nahmatat část, která je kožní, to je to, co vám teď ukazuji, a pak přechází vlastně do té barevné části, té červeně rtu takzvaně, a pak vlastně pokračuje dále do té dutiny ústní, kde už je trošku jiný epitel. Nás ale nejvíce zajímá právě ta červeně rtu, protože podle toho máte i různě zabarvené ty rty. Ono totiž na povrchu toho rtu jako takového, tak se nacházejí dva druhy epitelu. Jeden, který je kožní, jako je to tady v tomto případě, který obsahuje poměrně velké množství buněk, které se nacházejí v mnoha vrstvách. A ty buňky postupně podléhají takzvané keratinizaci, což znamená, že se vyplňují tedy keratinem, a ten keratin vlastně zvyšuje mechanickou odolnost toho rtu. Obecně kůže, abych to zevšeobecnila. Takže kůže je mechanicky odolná díky mnoha procesům, ale jedním z nich je právě produkce toho keratinu a ukládání se do těch buněk. Ovšem pro ty buňky to není úplně jako šťastné, protože oni tím, že se vyplní úplně tím keratinem, tak umřou a postupně se odlupují z toho povrchu. Asi všichni jsme zažili to, že jsme měli třeba suchou kůži na nose, tak to je právě to, že se vám postupně odlupuje část té už mrtvé kůže, tam už nejsou žádné živé buňky, a obnovuje se vám během celého života v podstatě ta tloušťka té kůže. Ta mechanická odolnost je tam dána proto, že samozřejmě ta kůže vám obaluje celý zevní povrch toho těla. Takže není možné, abyste se třeba jenom poškrábali a tím poškrábaním byste si sundali první vrstvu, právě tu epitelovou vrstvu, a měli pod tím už jenom to vazivo, cévy, cokoliv. Takže právě proto ta pokožka vypadá tak, jak vypadá. Ale co je zajímavé tady u toho rtu je, že obecně se nachází vlastně pod těmi epiteli nějaké vazivo. A to vazivo vždycky obsahuje cévní zásobení. A v případě toho rtu to vazivo s tím cévním zásobením vybíhá poměrně blízko tomu povrchu. Takže tady máme někde povrch toho rtu. A tady takhle pod tou pokožkou jsou takové výběžky právě vaziva. A je tady dokonce i cévní zásobení zahrnuto. A to cévní zásobení, tím, že se dostává takhle hrozně blízko tomu povrchu, tak vám v podstatě prosvítá přes ten epitel, přes tu pokožku, a podle toho, jak máte prokrvené rty, tak taky máte červené. Takže asi jste se všichni setkali s tím, že vám byla neskutečná zima, a nebo jste byli dlouho v bazénu a ty rty vám zmodrají. To zmodrání v podstatě je reakce těla na to, že by mohlo dojít k podchlazení. A aby se to tělo zachránilo, tak začne v podstatě tu krev združovat do vnitřních orgánů, tak aby zajistilo správné prokrvení
těch životně důležitých orgánů, jako srdce, mozek, plíce, ledviny, trávicí trakt a tak dále. Takže on ten RET nepodvažuje v tu chvíli za životně důležitý, takže to cévní zásobení neobsahuje tak velké množství krve. A protože tam není takový průtok té krve, tak proto vám zmodrají ty rty, protože tam není dost vlastně krvinek, které by vám prosvítaly přes tu epitelovou vrstvu, takže to je ten důvod, proč můžete mít takzvaně namodralé rty. No a když už se tedy konečně po všech těch peripetích dostáváte k tomu, že tedy vypadáte k světu podle vás, jste dostatečně najezený a jste připraveni vyrazit, tak najednou zjistíte, že teda si úplně jako ten čas nestíháte a najednou zjistíte, že třeba za chvilku vám jede autobus a je potřeba teda jako okamžitě s tím začít něco dělat. A to je podobná situace, zase se vrátím zpátky k tomu rannímu stávání, protože tělo vyhodnotí tady tuhle situaci jako stres. A stres není úplně evoluční proces, ale je to proces vlastně novodobý. Stres pro tělo znamená nějakou zátěž. Zátěž v podobě napadení divokým zvířetem, pokud se budeme bavit o té evoluci toho lidského organismu. Což znamená, že pro to tělo to znamená jasně, buď budu muset utíkat, anebo se budu muset bránit. Proto to tělo okamžitě vlastně prostřednictvím toho centrálního nervového systému vyhodnotí, je potřeba vyplavit stresové hormony. A ty stresové hormony dokáží to tělo připravit právě na ten útěk, takže se začne vyplavovat zase kortizol. Tady vlastně máte zase tu nadledvinu, takže se cílí na vyplavování tedy zase těch glukokortikoidů, zvyšuje se krevní tlak, zvyšuje se tepová frekvence, dechová frekvence, proudí velké množství glukózy ke kosterní svalovině, protože můžete třeba utíkat nebo se naopak bránit. Pak se taky hodně glukózy dostává do toho mozku, protože se zbystří smysly, tak abyste byli schopni reagovat adekvátně, abyste mohli konečně vyrazit na ten autobus a chytili ten správný autobus a neběželi na nějaký úplně jiný. A vlastně tady ten výdej těch hormonů stresových, kromě kortizolu, je to ještě adrenalin. Ten se produkuje také v nadledvině, ale v jiné části, konkrétně ve dření. A ve dření ten adrenalin způsobí v kooperaci to stejné, co vlastně ten kortizol. Takže zase zvýšení té tepové frekvence, hyperventilace a tak dále. A tohle je všechno pod taktovkou vlastně nadřazeného endokrinního orgánu, což je hypofýza. A ta hypofýza obsahuje dvě části. Je to adeno a neurohypofýza. A ta adenohypofýza má dva druhy buněk, bazofilní a eozinofilní. A ty bazofilní buňky, tak ty jsou právě schopné, to jsou ty buňky, na které vám teď dávám šipky, tak ty bazofilní buňky jsou schopné vyprodukovat takzvaný adrenokortikotropní hormon, který je stimulantem pro výdej právě toho kortizolu. Takže ty bazofilní buňky vyprodukují adrenokortikotropní hormon, ten přechází do krve a z toho centrálního nervového systému se potom dostává krevní cestou tedy do těch nadledvin a cílí především na tu kůru nadledviny, produkuje se kortizol tedy ještě jednou, a mimo to ještě dokáže přímo ten centrální nervový systém, aniž by do toho zapojil tu hypofýzu, ale pomocí nervových zakončení dokáže komunikovat přímo s tou dření a ta produkuje právě ten adrenalin. Takže vy se můžete rozeběhnout a můžete tedy doběhnout, dejme tomu, ten autobus a věřím tomu, že asi všichni z nás se cítili jistě jako tadyhle Pavel Maslák při dobíhání do cílové rovinky, protože věřím tomu, že kdyby vás vyfotili těsně předtím, než dobíháte ten autobus, tak asi byste mohli vypadat podobně. A to vám právě umožňují ty stresové hormony, které se vyplavují během toho působení toho nadřazeného orgánu, jako je hypofýza, anebo případně toho centrálního nervového systému, který to má celé na starosti. Jinak ta cílová rovinka taky znamená, že já jsem se taky dostala do cílové rovinky téhle přednášky. Takže já vám určitě moc děkuju za pozornost.